skvělou příležitost k setkání a povídání o nejrůznějších tématech z historie nejen samotných kostic, ale také okolí a spolků, které tam působí, mívají kostičtí na pravidelných přednáškách s názvem Jak u nás bývávalo. A sešli se také minulou sobotu. Tentokrát si hned na úvod přiblížili říkadla a pohádky, které dětem kdysi vyprávěli jejich rodiče a prarodiče a které měli malým i velkým připomenout správné životní hodnoty. Jaká říkadla a pohádky máte nejraději? Říkadla ty starodávné a pohádky také ty staré. Všecko staré, protože si vzpomínám na své mládí, že jsem chodívala na výměnek na dvůr ke stařence. Stařenka vykládali pohádky, co ona tady čtla, to já vím teda od stařenky. No a potom ve škole ty první roky jsme také teda nějaké ty říkadla, písničky také. Tak šli vyhánět, pojď Liško ven a ona z pece. Jak vstanu, jak se skočím, budou chlupy lítat po všech koutech. Vyprávíte tady ty říkadla a pohádky svým vnoučatům třeba teď? Ano. Ano, protože jsem tři děti opatrovala, donesli mě jich v perince, šli ode mě do školky a kulturně teda jsem se jim věnovala. Po jejím vyprávění vzpomínali pamětníci na další a další pohádky, které v dětství slýchali a které předávají dalším generacím. O Smolíčkovi, o perníkové chaloupce nebo o červené karkulce. V kožích se odívám a kohout po třetí. Kikiriki, nesu kosu na pleci, hodlám Lišku poséci, pojď Liško ven. Druhým tématem byla příroda v okolí Kostic. O té povyprávila Marie Maděřičová, díky které si posluchači udělali obrázek o tom, kam lidé před 50-60 lety chodili na procházky, kde trhali kvítí, kde hospodáři sekali trávu pro zvířata nebo kde byl který lesík a obora. Jak se změnila příroda v okolí Kostic v průběhu těch posledních 50-60 let? No, jak bych to řekla, no zloby, nic dobrému. Inda byly celé pole, krásný farteplý, zeleniny, všichni lidi v poli, všichni pracovali. Teď je to ladem, betony, zabetonované všecko, anebo jenom tráva. Takže se to změnilo hodně. A měli se zamladat třeba některá místa, kam jste rádi chodívali na procházky a tak? Procházky, kam jsme chodili. No tak do toho lesa, to jsme chodili, pěkně jsme se procházeli. A my ještě bydlíme na konci Kostic, úplně poslední, tak tu řadu, tam k té hraničce, a obešli jsme celé Kostice a takové dokola. Na závěr se příchozí dozvěděli zajímavosti z historie i současnosti ženského pěveckého sboru, který v Kosticích působí už 40 let. Většina z jeho členek jsou už babičky a tak, přestože jim to stále dobře zpívá, se scházejí jen jednou měsíčně, aby si společně zaspívali a pobavili se. S otevřenou náručí proto vítají své nástupkyně, sbor Kostičanky, které v jejich snaze uchovat krásné moravské písničky pokračují. Všecko je reprodukované, všecko je moderní, ale přesto všecko ty občanské pohry ještě před dvoma rokama jsme zpívali. Hlavně ty občanské pohřby. A co těm vašim mladým nástupkyním říkáte? Jste s nimi spokojení? Velmi, velmi. To jsou opravdu děvčata na úrovni jednak a rádi teda, hodně jsou aj žádané, jezdějí po celém okresi. Setkání, jak u nás bývávalo, se v Kosticích konalo už po několikáté. Příchozí už probrali spoustu zajímavostí o jejich obci a chtějí nadále pokračovat. Kulturní komise došla k závěru, že je správné, abychom si připomínali i doby minulé, protože nastala by doba, kdy by nebyla žádná znalost. Takže proto tady tento pořad s tímto programem. A zapojují se lidé, kteří sem dojdou? Zpravidla vždycky. Oni ty starší ženy přece jenom ví víc. Takže je zajímavé, že i my, co jsme teda už jako dříve narození, zazvíme informace, které jsme nevěděli. Každý šoha je za klobůčkem.